V minulém dílu jste viděli. Zoe a Brandon teď spolu oficiálně chodí. Chceme, aby přišlo jen pár kamarádů. Co to je? Nic to není, hned mi to dej. Nechal zmizet Madison. Řekněte mi, jak ji může přivolat zpátky. Musíš si ji vybavit. Opravdu chtít, aby se vrátila. K aktivaci je nutná DNA z Luminy. Brandon je napůl člověk, napůl jako vy. Česká televize uvádí australský seriál. Surfařky z vesmíru. No tak, hoku. To jsem já. Hodnej kluk, uklidni se. Co to? To nic, kam. Neublížím ti. Stůj. Stůj. Co děláš s mým koněm? Klid, nic se mu neudělal. Začal jančit. No tak, hodnej. No, hodnej. On se nebojí mě, ale ty rudý mlhy kolem sebe. Rudý mlhy? Wow. Jo. Hodnej kluk. Ty nevidíš? Ne, já nic nevidím, to ty. Ty ho dráždíš, běž od něj pryč. Brandne, padej pryč. Dobře, dobře. Už zmiz. Klid, jen klid. Ale no tak, klid. Hodnej kluk. Rudá mlha? Tak to říkal. Takže, i když je jenom... Cože to je? Hybrid. Napůl člověk, napůl luminian. Dokáže ji vidět? Myslím, že ano. Ještě ale netuší, jaké má schopnosti. Ani jak je ovládnout. Počkat. Vy se přece musíte pravidelně dobíjet. Brandon to ale neví, tak nedojde mu prostě nakonec šťáva? Ano. Ale kdy? Nemáme s nikým, jako je on, zkušenost. Čemu se směješ? Tolik let jsem hledal ufony a teď se ukáže, že mi jeden bydlí v domě. Musí mít v hlavě zmatek. Jeden den je normální kluk a druhý den má k dispozici sadu ufonských schopností. Aspoň, že neví, odkud se vzali. Ale když už se to stalo, tak na něho musíme dávat pozor. Rozdělíme si služby. Nesmí zůstat sám. Toho máme hlídat jako mimino? Ne. Zvládnu to. Beru si ho na starost. A to, že spolu chodíte, s tím nijak nesouvisí? Jestli jsi přišel poučovat, tak toho nech. Chci na tebe dohlídnout. Dáš si koktejl? Zvu tě. Nesnaž se to zamluvit. Banán s ořechy. Seš mimo. Jako vždycky přeháníš. Myslíš? A to, co jsi ráno proved? Pořád se to učím. No a co? Ta věc je nebezpečná, Brandne. Nemyslíš? Ta věc je to nejlepší, co mě v životě potkalo. V den, kdy se objevila, se všechno změnilo. A to jsme zatím viděli jen pár věcí. Bude toho mnohem víc. Dobře. Dej mi ji, já ji prozkoumám. Možná mi ji vezmeš a už ji neuvidím? Nevěříš mi? Od začátku se mi to snažíš rozmluvit. Věř mi, bez ní to bude lepší. Vždycky jsi byl...
vždycky si byl ufonama posedlej. A teď, když máme plazmovou kartu, se toho děsíš? Nelíbí se mi, co s tebou dělá. To máš smůlu, protože mě jo. Když do toho nejdeš, nevadí. Najdu si někoho jinýho. Brandne! Co se stalo? Já nevím. Je Kiki dobře? Co se stalo? Oh. To udělal Brandon. Byli jsme v bistru. S Brandonem jsme se chytli a stekle odešel. Ale když šel kolem Kiki, něco se jí stalo. Myslíš, že to způsobil Brandon? Vypadalo to tak. Musíme něco udělat. Nemůžeš mu tu kartu vzít? To ne. Bohužel jí nedá z ruky. Myslí si, že je neporazitelný. Nerada to říkám, ale asi je to pravda. Má velkou moc. Jak je ti? Lépe. Děkuji ti za pomoc. Co to bylo s Brandonem? Jakoby ze mě vysál život. Že by z tebe vysál energii? Myslíš, že mu dochází jeho vlastní? Bral si energii od tebe, když se tě dotknul. Takže by mu energie mohla dojít? Pak by se všechno vrátilo do normálu. Dokud nepřijde na to, že se pomocí karty může dobít. Musíme zajistit, aby na to nepřišel. Dej pozor. Když z tebe vysaje energii, změníš se v plazmu a prozradíš se. To nedovolím. Ahoj. Ahoj. Krásný vlny. Před chvílí byly lepší. Chceš si ještě zajezdit? Jsi jiná. Jiná v kladném slova smyslu? Můžu ti říct věci, které jiným lidem nemůžu. Myslíš jako tajemství? Jo. Neříkáš tyhle věci spíš Lukovi? Je to tvůj brácha. Momentálně mě dost štve. Tak, co máš za tajemství? Pojď. Chci ti něco ukázat. Měl jsem ti o tom říct hned. Mám zvláštní schopnosti. Zvláštní schopnosti? Aha. Já vím, že to zní směšně. Nejlepší bude, když ti to ukážu. Tak jo. Ukáž. Páni. Nechápu to. A co se mělo stát? Umím si přitáhnout ten míč. Aha. Já nelžu. Jasně, já ti věřím. Počkej, tentokrát to vyjde. Proč to nefunguje? Brandne, nic se neděje. Nemusíš být Superman, abys mě okouzlil. Jdeme surfovat? Ne, ne, dokážu ti to. Vidíš to? Díky ní mám ty schopnosti. Je z majáčku, co našel Luka v lodi mých rodičů. Je z dětské hračky? Zoe, musíš mi věřit.
Tohle patří jim. Jim? Ufonům. Zní to úplně šíleně. Já vím, ale je to pravda. Mám jejich moc. Umím přesouvat věci. Viděl jsem auru koně. A Madison díky té kartě zmizela. Sleduj. Já to nechápu. Zoe, prosím, já bych si to nevymyslel. Jestli to je vtip, tak moc vtipný není. Počkej. Nechoď, bude to fungovat, uvidíš. Jak jsem řekla, Brandne, mě zajímáš ty a ne ty hlouposti. Až tě to konečně pustí. Zavolej mi. Dotkl se mě a nic se nestalo. Fajn, takže je po všem. Mimozemská síla vyprchala a je normální. Doufám, že to tak zůstane, protože jsem ho nerada vodila za nos. Bylo to potřeba. On mi věřil, Ember, a já mu lhala. Tak či tak, nešlo to jinak. Nemám z toho dobrý pocit. Stejně tak, jako já s Lukou. Jenže Brandon je jeden z nás. My máme povinnost mu říct pravdu. Ale je to risk. Už ani ne, nemá to význam. Je konec. Se vším. Brandne, co tady děláš? Potěší tě, když ti řeknu, že jsem normální? Kartě došla šťáva. Jinak všechno v pohodě? Asi takhle. Schopnosti fuč? A moje holka si myslí, že jsem blázen. Myslí, že je to v pohodě? Ne. Tak ne. Proč si Zoe myslí, že jsi... Protože jsem jí řekl, co umím a že to mám od ufonu. A to jí vyděsilo. Myslí si, že jsem nějaký praštěný ufolog. Nemůžeš jí to vyčítat. To nevyčítám, ale dokážu, že nejsem blázen. Jak bys to chtěl udělat? Že ta karta začne fungovat. A potřebuju tvou pomoc. Nevím, jak bych to dokázal. Ráno si mluvil jinak. Ráno jsem ti chtěl vzít kartu, abys ji nepoužíval. Teď je to zbytečný, nefunguje. To nevíš určitě. Nenapadlo tě, že má omezenou platnost? Že se dá použít jen jednou? Ne. Jen tím to nebude. Už na to zapomeň. Začni žít, běž na rande. Surfovat. Ty mi nepomůžeš? Ne. Dobře, přijdu si na to sám. Brandne, Brandne, počkej! Brandon někam odjel. Luka ho pár hodin neviděl a nemůže najít tu kartu. Ptá se, jestli nevíš, kde by ji mohl najít. Zoe, vím, že se ti to nelíbí, ale... Brandon by si mohl ublížit. To je příležitost mu tu kartu vzít. Dobře, jdu tam. Ne, já jdu. Asi vím, kde ji má.
Půjdu s tebou. Musím to udělat sama. Máš ji? Nakonec tam nebyla. Musel jí mít s sebou. On tě viděl? Ne, ale určitě ví, že tam někdo slídil. Fajn. Teď si ji bude pořád hlídat. Hledala jsem tě. Nevadí, že tě se mnou uvidí? Co ti je? Nevím. Je mi tak nějak na nic. Což je normální, když jsem tě vyděsil řečma o ufonech. A teď vypadám jako totální trapák. Nejsi trapák. Ta karta nefachá. Ale nelžu, Zoe. Chtěl jsem ti to předvést. Nemusíš mi nic dokazovat. Ale musím. Kdybys věděla, jak mi bylo, když jsem měl tu moc. Jako by mi čirá energie proudila v žilách. Nic už se nevyrovná tomu pocitu. Promiň, zase tě děsím. Někteří lidé se bojí neznáma. Já mezi ně nepatřím. Takže mi věříš? Nikdo neví, jak vesmír funguje nebo proč. A co všechno v něm je. Ale vím jistě, že je velký a dost složitý. To ostatní je detail. Ty jediná mi rozumíš. Máme hodně společného. Mnohem víc. My dva spolu nějak souvisíme. Taky to cítím. Všechno dobrý? Dobrý.
Brandne? Nakonec jsem tě nepotřeboval. Jak to? Vzpomněl jsem si na něco z dětství. Bylo to, jako bych se probudil. Najednou to dává smysl. A to vždycky byl ty ten chytřejší. Brandne. Už dost řečí. Chtěl jsem ti jen říct, že jestli v tom chceš pokračovat, počítej se mnou. Jo? Jo. Dík, kámo. To cením. Jsme bráchové, ne? Mám dojem, že jsi mi něco sebral. Karta ne karta, nikdy ses mi nevyrovnal. Teď, když už zase funguje, zjistím, jak ji ovládat. A budu schopný čehokoliv. Takže si nezahrávej. Přišel na to, jak oživit kartu. Cože? Ale jak? Já nevím, říkal, že se v něm něco probudilo. Bůh ví, co to je. Naučil se dobýt kartu pomocí své energie Lumiňana. A jak se to mohl naučit? Já mu nic neřekla. Přišel si na to sám. Po tom, co s tebou mluvil. Cítil se trapně, že ze sebe přede mnou udělal blázna. Chtěla jsem mu pomoct, aby se cítil líp. Což vyšlo. Jo, až moc. Už má zase ty schopnosti? Tohle jsem nestačil zjistit. Jestli ne, je to jen dočasně. Pak už ho nikdo nezastaví. Hráli v českém znění Pavlína Kostková, Petr Neskusil, Pavlína Jurková, Anna Tajmr Suchánková, Pavel Dittert, Barbora Fischerová, Simona Prasková, Monika Krátká, Oldřich Heilich, Kristýna Stará a další. České znění připravili překlad Natálie Nádaši, úprava Lea Suchánková, dramaturgie Jiří Flígl, mistr zvuku Zdeněk Zengr, asistentka režie Drahoslava Pešulová, vedoucí produkce Pavel Fuchs, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace Vladimír Tišnovský. Režie českého znění Marie Fronková. Česká televize 2014.